A kvůli tomu, že jste udělal přestupek, tak nám utíkáte? To jsou lekosrošně. A já prosím vás, strach půjce kvrdný. No Laničko, pošli mi na místo hlídku s alkotestem. Tak tady se postavte, tady budete stát, jo? Pojel B2, po spatření hlídky, vyběl z auta, začal utíkat, dostižen. Takže se vás zeptám, jste ochoten vykonat dechovou zkoušku? Na jaký alkohol byl? Dlouze a pořádně. Pořádně. Ještě. Dobrý. Takže dechová zkouška pozitivní, hodnota 1,1 promile a vzhledem k té hladině, tak počera na místo.